3 miliony korun poskytne v příštím roce Olomoucký kraj městům a obcím v regionu na budování a modernizaci dětských dopravních hřišť. Chtěli bychom v tomto období zrealizovat minimálně v každé obci s rozšířenou působností dětské dopravní hřiště, to znamená, pokud je ve špatném stavu, tak je rekonstruovat, obnovit, vytvořit zázemí, vybavení, doplnit, protože se nám jeví, že ta výchova dopravní pro ty děti je velice důležitá. Už jenom třeba se učí chovat na cyklostezkách, chovat na přechodech pro chodce, na silnicích a myslíme si, že to je velice důležitý počin a zvyšuje to i bezpečnost silničního provozu jako takové. Nová krajská dotace může pokrýt až 70% nákladů. Obce a města mohou peníze použít na vybudování úplně nového hřiště či rekonstrukci už existujícího. Je možné za ně také koupit vybavení, například kola, koloběžky či autíčka. Kromě 3 milionů korun na hřiště dá hejtmanství stejně jako v letech minulých ještě 500 000 korun krajské organizaci BESIP na další její aktivity. BESIP má samozřejmě více projektů a ta dětská dopravní hřiště jsou taková, bych řekl, vlajková loď vlastně výchovu, které výchovují bezpečnost chování na těch komunikacích právě pro děti. On by si dělá samozřejmě projekty i pro dospělé a tak dál, dělá různá školení a podobně, ale pro ty děti dětské dopravní hřiště je úplně to primární. Dětské dopravní hřiště by mělo do 2 let fungovat v každé ze 13 obcí s rozšířenou působností. Finanční podporu pak v následujícím období dostanou další města a obce.